Vážení a milí, vítám vás u čtvrté epizody. Kdo mě nezná, já jsem Maserovo, ovo znamená jako slovo, můžete mi říkat Masere. Mockrát vám děkuju za zpětnou vazbu, za ty komentáře, lajky a tak dál. Doufám, že se vám tato série líbí, i když je občas kratší a delší. Samozřejmě, že to ještě přetáčím, takže nevím, jaký tam jsou komentáře, to k tomu se dostanu po páté epizodě. A dneska jsem dneska budu pokračovat tady, omlouvám se, dneska se musím vypořádat s těma, hraju stále na hard, hraju to na vysoký detaily, minule jsem se dostal tam, zachránil jsem, získal jsem cepin, dostal jsem se sem nahoru, takže jak to bude, dnes uvidíme. Kurník šopa. Tak vylez. Neměl by dostat do batohu. Dobrý, ten je vyřešený. Samozřejmě stále žádný upgrade, jenom ty, co jsou nezbytné. Pokud jste něco psali, tak já si to později přečtu, doplním to po čase. No. A jdu pokračovat dál v příběhu přece, že jo? Dneska mě čeká řeka a jiné věci. Telling you, Reyes, it's a mechanical, not an electrical problem. Now, Alex. Looks like it might be an electrical problem. You think? Oh, hello. Hey, is this little fox, huh? Ty fuck, jak zhuleně ožralej, vážení, já si nemůžu pomoci. Alicia. It's my daughter. Oh. 14 years old. And smarter than you'll ever be. She must get that from her father. Don't give him the attention. And, yeah. I'll take a look at this. Probably electrical. From her father. Nice one. So I was on the walk, right? Doing a spot of midnight fishing. Hey, Grim. Time to button down the hatches. I'll be right with you. So I was on the walk, right? And this thing comes looming at me. Looming out of the water it was. So I give it a real Glasgow kiss, you know. Gets you out of trouble 9 times out of 10, that does. Took me a week to sleep that night off. And I've not touched a drop since. See you at dinner, fam. Líbačka, všecko. Od minulé samozřejmě se mi přehodil jazyk, protože mi hra spadla, tak to nechám v angličtině. Dr. James Whitman, filler 15, take 3, and action. Jdeme kuchat rybu. Okay, now take a firm grip, and then slice him down the belly, like this. Yeah, you got... Good Lord, cut! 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 Cut. Is he coming back? I'll go get him. World-renowned archaeologist. The world-renowned archaeologist, Dr. James Whitman. It's just a fish. It's fine. You're gonna be fine. This damned reality TV business. I'm meant to be bringing culture to the people, Sam, not dinner. No offense, Jonah. The audience demands content, Dr. Whitman. You know that. So until we find the Lost Kingdom, we need footage like this. Come on, let's just take it from the top, okay? We're gonna make you look like Gordon Ramsay in editing.
Dr. James Whitman, filler 15, take 4, action. Okay, now take a firm grip, and then slice him down the belly, like that. I've studied them so much, I can see charts on the back of my eyelids. But if I'm not right about Yamatai being in the Dragon's Triangle... I remember when you found that one of your father's days. You ran up and showed it to me dressed in your penguin pajamas. I was 5 years old, it was my first find. Yeah. You've got great instincts, girl. You just have to trust them. That's what my father used to say. Now, there was a man that ran on instinct. For better or worse. He would have been so proud of you, Lara. We're getting closer to the storm. Well, whatever's coming, we'll get through it, eh? Okay, Lara. Pull yourself together. They're counting on you. Takže... Jak můžete vidět, samozřejmě nic jsem nevylepšoval. All those tracks, all those climbs. As if he'd been preparing me for something like this all along. Jenom bych se mohl převlíct, že tady prší. And they're organized. They're killing and recruiting. Why? It's like some kind of cult. But a cult of what? What do they want? Tak. Ježiš, pojď sem. This coin probably found its way into Japanese circulation sometime in the mid 19th century. No a tady to bude trošku oříšek. Když jsem mohl vidět na streamu, tak jsem měl taky problém, že jo? Hey! Get that damn gun off me! Takže vyzkouším alternativu. Sundat. Doufám, že se trefím. Co to bylo? Praskla ti žárovka, hochu. Tak jo, teďka bych mohl dát snad i na stealth, uvidíme. Jo, ten je v cajku. Prčic! Okay. Nejhorší to bude s tím dělem teďka, no. Tam se nedostanu. Musím zjistit, jak oni chodí a pak to zvládnem, že jo? Omráčení zblízka, jasně. Sorry, vážení, já jsem tady něco, musel jsem se napít. Hey! Get that damn gun off me! Tohle je v pohodě. Možná, že když ho zabiju potichu. Tak, ještě jednou. Vidíme, jestli po mně vyběhnou. Zatím nic. Přes ten oheň není vidět. Potřeba sejmout tamhle to. Dobrý, druhý. A
Tam možná je vidět, já tam nevidím ale pořádně. Skryť se, holka. Já se bojím. Tak ještě jednou. Do prčic. Nejbej se. Úsměv. Dobrý. A je tam malý okno. Nebo trefit. Tak ještě jednou. Perfekt. Tak, teď už mě kanon neohrozí. Kanon. Poslední napětí, hochu. Ještě tu něco někdo bude? No, nikdo tu není. To je good. Špat. Tohle se dá podpálit nebo ne? Jsem ještě neskoušel. Co to bylo? Ne! Jsem se prozradil, co jsem nechtěl. Tak. To jsem nevybral. Tady si dojdu, ale musím si nejdřív posvítit. Abych to tady nenechal. Pro tu bedínku, jestli se nepletem. Fascinuje, že si to sama přihodí, ale no tak jako, když už to tak je, tak už to tak je prostě. Říkejte mi, že jsem, že jste všichni... Ne. No, nevadí. Pane. Šípy. Už mám plno. How many are there? Only one from a new wreck. Where's the dívčata? Jsem neměl svítit, že jo? Jsou vlastně venku. Ruce. Kde je ten další? Hoši! Vystrč tu hlavu. Ještě prosím. Tak pojď. Pěkně zařval, nemyslíte? Jsi neuvědomil, že tady to se dá taky rozstřelit, určitě ne. No, škoda šípu. Au, to vybuchuje. Už jsem to viděl. Čak. Těžká. Budu já jsem to lezl. Ej, se omlouvám. To obrátil. Jo, tady to je. Nespanka.
World War II era. Probably Japanese. Ve vodě. Komunikační panel, jo, já mám teďka vlastně aktivovat tu anténu nebo zesílením. Není dobrý. A to tady urvala. Tak vážení a milí, já se s váma loučím pro tuto epizodu, je to všecko a samozřejmě. Já vám udělám pokračovat po čtvrté ve třetí epizodě a budu se na celé těšit. Čau, čus, bus. Hej! No tak! Vystrž tu hlavu! Tak, se ne na poprvé, ale neva. Musí to být všechno one tap, že? Vždycky připadá, že tady někde něco ještě je. Musí se nám prolétli. S tou nohou, hej. Jo, to nemůžu zapálit, protože nemám zápalný šípy. O, tady ještě ten druhý. Nebo třetí spíš. Co to bylo? Krysa? Nebo, poprvý krysu mám, jo. Dobré. Lepší počkat někdy. Je tady otevřel cestičku pěkně. Zde je? Jo, jasně. Teďka ještě ne. Tady jak se hodím ještě jedno. Dívám se rychle, jestli tu něco je nebo není. Já musím vlastně zlikvidovat ten plyn, pustit ten plyn. Tak, to je... Jo, to je tady. Dobrý, kde to je tady? Don't fight it! Where you going? Ta lucerna. Hey, to byl zpěvák z první season Superstar. Jo, to je ta chodba, jasně, jasně. Neboj, hnedka ti ulevím. Mám ho zabít? Zapni, prosím. Já tě nechci ale zabít. Go to hell. Běž do pekla. Expedition field report.
Tak jo. No one, no leave. Nikdo neodejde, ani jediný. Aspoň tak nějak to by mělo být, jo. Musí rád po svítě, jo. Now, light her up! Hey! I think she's reloading! Need a better angle! Ničím radši! Hele! Ale dostal! Čas prostě musí být ty zbraně. Kde je? Ale mám jenom základu, jo? Sami vidíte, takže vám nekecám. Všichni spadli dolů. Počkat. Chci všechny obrat. Father Matthias will set us free. From what? Strach nebo nějak tak to je. Je. Ty bedínka. Těžka? Tak co, jste už všichni obraný? A ještě tamhle ten doprčic. Tak jo. Jak do toho dupla úplně, jak zajícem. Ne, to nepotřebuju. Tři body. Dobrý. 20 čípů. No, hodilo by se možná víc, no. A já jsem trošku spletlo, ale dobrý. Pytle! Oddej klub. Zůstaň. Jo. Je to rozbitý. Alex, are you there? Yeah. The console's a wreck. Damn it. Well, unless you see a Radio Shack around, you're gonna have to patch it manually through the maintenance panel. Okay, that sounds simple enough. Yeah, well, you're gonna have to find it first. On those old towers, they installed those panels high up. I mean, way high up. Climbing again. Great. Máš ráda, když lezeš? Takže vyšplhej na vysílací věž. I am alone now. The rest of them are dead. Jo. Samozřejmě si to můžete zapauznout, že jo. Tak. Šípu mám dostatek zatím. Tak na to nesahej, ty kozo. Hey.
tower better work after all this. Dobrá, vážení a milí, já bych řekl, že v tuto chvíli se s váma rozloučím, budu pokračovat odsaď tamhle od ohniště k věži, k vysílací. Mockrát vám děkuji za zpětnou vazbu a pokud jste neviděli nějaký předchozí díl, rozhodně se podívejte, stojí to za to, děkuji mockrát a zase příště. Tentokrát u páté epizody, u které bych už měl vědět, co jste psali, takže to na začátku zhodnotím a budu se tím řídit. Zdurzbust! Zdurzbus! A čau.